Poslouchej knihy CZ, uvádí Rudiard Kipling, první kniha džunglí, Bílý Lachtan, čte Rostislav Trtík. Spy Sladce, mé dítě. Hle, slunce se sklání a zelené vodstvo se pokrývá tmou. Jen měsíc tě sleduje na mořské pláni, jak klidně se kolébáš, houpity hou kde vanky se čeří, tam hebce jak v peří, si lachtánku ustel. Vždyť příboj už skrot, ni bouře, ni zuby, jimiž žraluci hubí, ti nehrozí. Klidně spí v náručí vod. Stalo se to někde až v Beringově moři na severovýchodním cípu Svatopavelského ostrova. Říká se tam Novastošna. Vyprávěl mi to zimní střízlík Limeršin, větrem zavátý do lanový parníku, mířícího k Japonsku. Odnesl jsem si střízlíka do kajuty, tam jsem ho pár dní hřál a krmil, až se zas vzpamatoval a odlétl zpátky na svatého Pavla. Rostodivný ptáček ten Limeršin, ale co řekne, je pravda. Na Novastošnu chodí jenom kdo tam má co dělat. A to jsou především lachtani. Z šedého studeného moře se tam v létě hrnou po statisících. Na novastošenské pláži se to lachtanům žije jako nikde na světě. Pirát o tom věděl. A ať byl, kde byl, s prudkostí torpédového člunu každé jaro rovnou namířil na novastošnu a celý měsíc se tam se svými druhy rval o pěkné místo na skalách blizoučko moře. Patnáctiletý pirát byl mohutný šedý lachtan. Na hřbetě úplnou hřívu a v tlamě dlouhé zlověstné špičáky. Opřen opřední přední ploutve trčel dobré čtyři stopy nad zem a na váhu měl dobrých 700 liber. Jenže si ho nikdo zvážit netroufal. Od hrvaček byl zjizven od hlavy až k patám, ale chuť dorvaní měl pořád. To vám naklonil hlavu, jako by se bál podívat nepříteli do očí. A najednou bleskem vyrazil a tak dlouho svíral mocnými zuby protivníkovu šíji, až se mu protivník vytrhl, ale sám mu to nijak neusnadnil. Poraženého Lachtana pirát nepronásledoval, příčilo se to plážovým pravidlům. Šlo mu jen o místo nalíheň poblíž moře. O takové místo se každé jaro dralo 40 až 50 tisíc Lachtanů. A tak tam na pláži pískali, štěkali, zvali a troubili až hrůza. Z nepatrného Hitchinsova vršku bylo vidět na půl čtvrté míle pevné půdy. A kam člověk pohlédl, všude se rvali lachtani. V příboji se to lachtaními hlavami jen hemžilo. Všichni pospíchali na břeh, aby si taky v té rvačce omočili. Rvali se ve vlnobití, rvali se na písku, rvali se na ohlazených čedičových skalách líhní v hlouposti a neústupnosti si nezadali před lidmi. Samice připlouvali na ostrov až koncem května nebo začátkem června. Netoužili potom dát se rozsápat. Přes šiky zápasníků se do vnitrozemí prodírali dvouletí, tříletí a čtyřletí lachtánci, kteří si ještě nezaložili domácnost. Na písečných přesypech se tam v hejnech a houfech hráli, až vyhladili ze země kde jakou travičku. Říkalo se jim holušici, neboli mládež. Jen na novastošně jich bylo 200 až 300 tisíc. Bylo to jednou z jara. Piráci zrovna odbil 45. rvačku a tu se z moře vynořila jeho hebká štíhla, Vlídno okážena matka. Popadl ji za límec, složil ji na vyhrazené místo a zabručel. Už zase opozdila. Kde pak si byla tak dlouho? Celé čtyři měsíce se pirát na pláži postil, býval tedy dost nakvašený. Matka mu raději neodmlouvala. Otočila se po něm a holubičím hlasem zavrkala. To si hodný zabral jsi stejné místo. Bodejď, odsekl pirát. Podívej se na mě. Nejméně na dvaceti místech byl rozedrán a skrvaven. Div nepřišel o jedno oko a z boků mu vysely cáry. Ach, vy muští, vy muští, ovývala se zadní ploutví matka. Kouska rozumu nemáte a po dobrém se nedohodnete. Vypadáš, jako by se rval se zabijáckou velrybou. Od poloviny květná se v jednom kuse. Na pláži je letos nesnesitelně plno. Potkal jsem dobrou stovku lachtanů z Lukanonu, jak se tady hledí uchytit. Taky by mohli zůstat doma. Však jsem si kolikrát říkala, že bychom se měli ze zdejší tlačenice odklidit na vidří ostrov. Bylo by nám tam o moc líp, řekla matka. Ha, na vidří ostrov chodí jen holušici. Ještě by si o nás řekli, že máme strach. Má milá, musíme dělat, co se sluší a patří. Hrdě složil pirát hlavu mezi tlusté plece, chvilku podřimoval, ale přitom dával pozor, jestli se něco nesemele. Všichni lachtani i lachtanice byli už na souši a přes burácení vychřice se jejich ryk nesl po moři na míle daleko. Byl jich na pláži dobrý milion. Staří lachtani, matky lachtanice, lachtaňátka a holušici. Potýkali se, strkali a rvali, bečeli a vyváděli, po četách i plucích lezli do moře a zas vylézali, kam oko dohlédlo, zabírali kdejaký kousek půdy a po celých brigádách sváděli v mlze šarvátky. Na Novastošně je pořád mlhavu. jen občas zasvitne slunko a všechno se perleťově a duhově zatřpití. Uprostřed toho divného zmatku se matce narodil lachtánek kotik. Byl samá hlava a plece, oči měl lachtánkovsky bledě modré, ale kožíšek nějak divný. Matka si ho pozorně prohlédla. Piráte, ozvala se, náš synáček bude bílý. Prázdné mušle. A brokátové chaluhy, zafunil Pirát. Bílý lachtán jak živ na světě nebyl. Nic na řekla matka. Tak bude. Tiše si zabroukala lachtaní písničku, jakou lachtanice uspávají děťátka. Do šesti neděl mi neplavej, nebo se překotíš. Tu fujavice, tu plískavice, tě táhne níž a níž. Baníš a níž, můj lachtánku, těžko se ubráníš. Jen čvachtej se, až vyrosteš, za svého příjme tebe též nesmírná vodní říš. Zprvu tomu pacholíček samozřejmě vůbec nerozuměl, Motal se a batolil kolem matky a horem pádem uhýbal z cesty, kdy se otec a nějaký jiný lachtán pustili do sebe a s se kutálili po kluských skalách. Matka plavala za potravou na moře a lachtánek dostával jíst každý druhý den. Ale baštil s chutí a šlo mu to k duhu. Nejprve odlezl dál na ostrov a tam zastihl deseti tisíce stejně starých lachtánků. Hráli si jako štěňata, usínali na čistém písku a znovu se dávali do hry. V líhních si jich staří lachtani nevšímali, holušici ti drželi pohromadě. A tak si lachtánci krásně vyhráli. Po návratu z mořského lovu chodila matka za kotikem až na hřiště. Bečela na něho jako ovce na jehně a čekala, až ho uslyší meknout. Potom se pustila rovnou za ním, rozhánila se předními ploutvemi a porážela mláďata jako kuželky. Takhle se na hřišti schánilo po lachtáncích vždycky pár set matek a lachtánci si chvilku nepohověli. Ale matka mu říkávala, jen se mi neválej v blátivé vodě a neužeň si svrap, Do škrábnutí nebo odřeniny si nezadří písek, neplavej na rozbouřené moře a nic se ti nestane. Podobně jako malé děti i lachtánci plavat neumějí, ale dokud se to nenaučí, jsou celý nešťastní kdy se kotik poprvé pustil na moře, zanesla ho vlna na hlubinu. Jak mu to matka předtím zpívala, hlavou se ponořil pod vodu a zadní ploutve vystrčil nahoru. Nebýt toho, že ho další vlna zas odnesla zpátky na břeh, byl by utonul. Zvykl si potom lehat v plážovém rybníku. Omýván a houpán s čeřelými vlnami tam sebou plácal. Ale dával pozor, aby ho nepraštila nějaká velká vlna. 14 dní se učil ovládat ploutve. Pořád se škrábal do vody a zase z vody ven chrchlal a kuckal, lezl na písek, tam podřimoval a zase vracel, až si nakonec připadal ve vodě jako doma. To si můžete myslet, jak potom se svými druhy vyváděl, jak se v příboji potápěl jak se vozil po hřbetu vlny a s velkým šplícháním až žbluňkáním přistával, zatímco vlna prudce ubíhala dál po pláži. Nebo se stavěl na ocas a po způsobu starých lachtanů se škrábal na hlavě. Nebo si zas na kluských, chaluhami zanesených skálách, trčících z vln, hrál Já jsem králem na hradě. Občas zahlédl tenkou ploutev, jako od nějakého velkého žraloka, a hned věděl, to, že je zabijácká plískavice, co pase po lachtáncích a požírá je. Jako šipka si to kotik namířil ke břehu a ploutev pomalu odhopsala pryč, jako by se vůbec po něčem neschánila. Koncem října vypluli lachtaní rody i čeledi ze svatého Pavla na širé moře. Ustali rvačky v líhních a holušici si hráli, kde chtěli. Na přes rok z tebe bude holušik, řekla matka Kotikovi. Letos se musíš naučit chytat ryby. Pustili se spolu přes tichý oceán, Matka kotikovi ukázala, jak má s ploutvemi po straně svinutými spát na znak, aby mu jen nos čouhal z vody. Jako v kolébce, tak pohodlně se to leží na vláčném tichomorském vlnobití. Po celém těle měl kotik svědění. Od matky se dověděl, že dostává vodní cit, svědění a svrbění, že znamená nepohodu. Ať hledí co nejrychleji odplavat. Za chvíli budeš sám vědět, kam plavat. Zatím ještě poplujeme za mořským prasetem. Ono je velmi moudré. Pod vodou se potápila a tam sebou mrskala družina plískavic. Malý kotik s nimi jakž takž držel krok. A jak víte, kam plujete? Vyhrkl celý udýchaný. Vůce družiny jen zakoulel bílýma očima a bytě se potopil. Svrbí mě ocaz, chlapče. A to znamená, že se za mnou žene vychřice. Pojď, jak se odstneš na jich od lepkavé vody, to měl být rovník. A začne tě svrbět ocaz, znamená to, že je před tebou a musíš zamířit na sever. Pojď, je tady špatná voda. Byla to jedna z mnoha věcí, kterým se Kotik naučil. A učil se bez přestání. Od matky se dověděl, jak má na mělčinách pronásledovat tresky a platýzy a zděr mezi chaluhami vytahovat dvou jak má sto sáhů pod hladinou obeplouvat vraky a jejich okénky se střem hlav vrhat naklidně plovoucí ryby. Jak má za mihotání blesků rejdit na hřbetě vln a jak má ploutví zamávat na pozdrav větrem unášenému krátkoocasému albatrosovi a bojovnému sokolovi jak se má ploutve semknuty a ocas zkroucený vymršťovat tři až čtyři stopy nad hladinu. Jak si nemá všímat létavých ryb, protože jsou kost a kůže. Jak má deset stop pod hladinou v plném trysku vykusovat tresce plecko. Jak se nemá ohlížet za člunem nebo lodí, zvláště pak ne za veslicí. Za šest měsíců se kotik o moři nedověděl jenom to, co nestálo za vědění. Po celou tu dobu nevkročil ploutvemi na pevninu.